Opět jde u speciálního dílu podcastu Nemoc není bezmoc. Pokračujeme v letním vydání, které se zaměřuje na témata, která mohou být zajímavá nejen v létě. Od mikrofonu vás zdraví Marcela Koudelková. S příchodem léta se setkáváme s nejrůznějším hmyzem, který může naši kůži poškodit nebo dokonce přenést nějakou nemoc. Jak kousnutí a štípnutí hmyzem správně ošetřit a co dělat, pokud se projeví nějaká alergie, tak na tyto a další otázky odpoví dnešní host, kožní lékařka, paní doktorka Nina Benáková. Děkuji, že jsi opět přišla a vysvětlíš nám vše, co mám připraveno. Ahoj, zdravím vás a zdravím i posluchače a pustíme se do toho. Tak, úvodu, jaké druhy hmyzu v letních měsících jsou nejvíc aktivní? Napadá mě komár. Já nejsem biolog, takže ono tak. By to bylo kvanta. Asi sami to ze zkušenosti znáte, že komáři, muchničky, ovádi a samozřejmě i blanokřídlí hmyz, jako je vosa, včela a podobně. Došlo k poštípání, máme projev na kůži. Co dělat jako první? Našla jsem umýt mýdlem, opláchnout vodou. Platí to pro všechno nebo spíš ne? Já myslím, že to je skoro zbytečné, že když už něco by člověk měl podniknout a má nějaké obavy, tak to místo vydezinfikovat, protože samozřejmě ten hmyz se může vyskytovat na nějakých jiných površích a tak dále, ale jinak bezprostředně omývání a mýdlem je zbytečné. Něco jiného je, pokud tam ta reakce je nějaká větší, svědí to, je to oteklé, tam kopřivkový pupen, tak jako první pomoc můžete na to dát octanový krém, nebo pokud máte doma fenistyl gel, improvizovaně jde i dát třeba obklad studený nebo obklad ze studeného černého čaje, jako takové první pomoci. Jinak, pokud někdo třeba doma už má i zinkové pasty, které se používají třeba na atopický ekzém, se stříbrem, s ichtamolem, i to by šlo prostě podniknout. Ty z toho vyjmenovala dost, tak podle čeho se mám rozhodovat, kdy použít co? Tak záleží, co taky mám doma, že jo, a jak to vypadá. Takže samozřejmě i ten octan nebo prostě přiložení teda ředěného octa jako obkládku chladí nebo ten černý čaj z toho obkladu, záleží prostě, jak to vypadá. A pokud už máte nějaký trouble, no tak lékárně většinou oni poradí. Ten fenistyl gel v podstatě antihistaminikum, ten gel chladí, čili všechno je to na principu jakoby stažení toho zánětu a toho efektu chladivého a protisvědivého. Čili běžná štípnutí ani řešit nemusíte, ale pokud vás to nějak hodně svědí nebo ta reakce nějaký větší, jde to udělat i tak. To. Pokud už ta reakce je větší v tom smyslu, že skutečně to člověka nutí k tomu škrábání, je to takové, řekněme, špatně zvladatelné, tak jdou i celkově antihistaminika koupit, které sice vás od toho úplně nezachrání, ale trošku to zmírní, a jde koupit volně nejslabší a proto je taky volně prodejní kortikoid, který se jmenuje hydrokortizon v masti. Pokud ale máte nějaké pochybnosti, že se to nějak chová divně, začíná to hnisat nebo se to šíří postupně, tak je lepší navštívit praktického lékaře, toho máte nejblíže, nemusíte hnedka na alergologii, ke kterým se taky asi nedopracujete hned, ale i ten praktik by si měl vidět rady a ten vlastně zakročí teda, řekněme, ještě třeba nějakým účinnějším kortikoidem nebo rozliší to, jestli teda skutečně to je spíš nějaká infekční nebo alergická nebo běžná větší reakce na poštípání hmyzem. To běžné kousnutí se projeví zarudnutím, ale kdy už ten projev už je jako alergie na kousnutí hmyzem. Alergie, víte, že může být i život ohrožující, že dojde vlastně k uvolnění histaminu, což je látka, která má řadu biologických účinků a mezi ně teda taky samozřejmě patří to, že ten člověk začne mít takové jakoby mdloby, špatně se mu dýchá, špatně se mu poliká, a to už jsou, řekněme, takové ty opravdu jako velmi varovné příznaky. Na tom samém počátku ten štípanec nemusí vypadat nějak dramaticky, ale pokud ta reakce se šíří z toho místa poměrně rychle, a jak jsem se ptala našich alergologů, tak oni proto mají i takové měřítko, to znamená, šíří se to přes dva další klouby nejbližší, tak to vlastně už je vidět, že teda to nabírá nějaký špatný směr, tak pak samozřejmě je vhodné teda co nejdříve vyhledat lékaře. Jinak to, co můžete udělat při nějaké větší reakci, a tu má řada lidí i bez alergie, že to prostě více oteče zvlášť na dolních končetinách, tak tam zkrátka jde udělat to, že pokud máte antihistaminika, tak nějaká si užijete a to chlazení je podobné, jako jsme říkali u toho předchozího. Nikdy se po kousnutí udělá takový fialový flek, tak máme se toho obávat. V té akutní fázi většinou to je zarudnutí a prostě to může být ten puchýřek nebo ten vpich. Ta fialová barva většinou souvisí už jako s pozdějšími stády, kdy se to hojí. Často bývá také třeba okolo kotníku, kde teda je vyšší žilní tlak, tedy samotné to zbarvení ještě nemusí být nějaké dramatické, ale pokud je to nějaké hodně bolestivé, ta reakce se šíří, nebo jsou k tomu nějaké celkové příznaky, nebo třeba zánět žíly, že jo, i někdy může být, no tak pak je lepší vyhledat lékaře. A kdy už je tam třeba riziko nějaké infekce?
Jak to poznám? Takhle, běžně po poštípání tam vždycky vznikne nějaká reakce. Jo? A jak jsem říkala, když je to na dolních končetinách, zvlášť okolo kotníku, tak to někdy skutečně může i imitovat, napodobovat nějakou infekci. Ale pokud tam není nějaká celková reakce nebo ta bolestivost a to zarudnutí se nešíří výše, tak nějak se hnedka nemusíte zneklidňovat a můžete postupovat těmi způsoby, co jsme si říkali, nějaké chladivé obklady, případně antihistaminikum a prostě vyčkat. A taky je teda vhodné nedělat činnosti, kdy vlastně ten žilní tlak se zvyšuje, to znamená dlouhé sezení, stání, je lepší prostě pít víc klidu a ty nohy mít zvýšené a dávat si nějaké ty obkládky nebo teda studené sprchy. A nějaké dlouhodobé zdravotní důsledky po štípnutí hmyzem? Že hmyz může přinášet infekce jako běžné, streptokokové, stafylokokové, to samozřejmě možné, čili pokud v tom místě se začne dělat nějaký bolestivý úzel nebo začíná to i hnisa, tak samozřejmě na chirurgii, ale jinak nemá smysl ráno po poštípání hmyzem hnedka tam aplikovat nějaká antibiotika. Jo? Je vhodné, pokud máte podezření, to třeba je někde, kde by tam mohl být nějaká infekce, tak to vydezinfikovat. Jinak ale dezinfekce samozřejmě pálí a dráždí, čili není to standardní postup, že každý štípanec takhle budete ošetřovat a spíš ty chladivé prostředky mírně dezinfikující, jako třeba je nějaký teda ten krém s tím stříbrem a podobně. A já jsem v úvodu říkala o komárech, ale můžou poštípat nás třeba blechy, štěnice. Tak taky úplně postupujeme stejně. Když tam ta léčba je úplně stejná, tam ale o to, že tento hmyz funguje, jak v angličtině se hezky říká bite and run, oni kousnou a zmizí. Takže jako na tom těle už nic moc dalšího s nima nepodniknete, ale spíš je teda důležité pátrat teda, kde se k tomu přišlo a tam teda provést nějakou sanaci. Jinak ta vlastní léčba toho štípance je úplně stejná jako všeho ostatní. A my jsme se bavili tady, ještě jsme začínali hovořit i po požehání meduzou, což se vám může stát, anebo třeba nějakým pavoukem a tak podobně. Tam teda tito exotičtí živočichové mohou skutečně být i toxičtí. To, co do té kůže vpraví, může teda skutečně způsobit až jako odůmrť kůže, takže vy se hnedka neděste. Ta první pomoc je taková, co jsme si řekli, to chladivé, ale pokud od začátku vidíte, že to je nějaké divné, tak vyhledejte lékaře, protože pak se dávají nejenom kortikoidy lokálně, ale třeba i celkově. A co ještě lokální kortikoidy i u klasického poštípání? Doporučuje se, že to třeba zrychlí ten proces? Myslím, že to není jako dobrá myšlenka, přece tím samozřejmě to se může zamaskovat třeba počínající infekce. Na druhou stranu, pokud to třeba je někdo, kdo už je zkušený, je to eczematik, ví, jak s tím zacházet a ví, že to teda je ten štípanec, který on má větší tu reakci, tak to použít můžete, ale jako univerzálně bych to nepodnikal. Na kortikoidy jsou léky mocné, protizánětlivé, na neinfekční záněty, tedy na větší reakci po poštípání hmyzem by to jistě šlo, ale není to něco, co paušálně doporučuje. Pak ještě nepříjemný poštípání ovádem. Záleží zaprvé, jak ten živočich prostě taky teda v úvozovkách toho jedu nebo té látky. Víte, že i mravenci mají třeba kyselinu mravenčí, která taky vás bude pálit. A někdy poštípání mravence máte malý pupínek a jindy máte obrovskou skvrnu až kopřivkový pupenec. Čili je to jenom prostě jakby škála toho stejného, čili jako na ováda a ten štípanec se postupuje tak u všeho ostatního, prostě podle té intenzity. A neškrábat asi, aby jsme do toho. Ono to však se někdy neopanuje, že snaží to spíš jakoby se chladit, ale jinak tím škrábáním, než byste nic nezpůsobili zlého, není to až tak dramatické, ale podobně jako u jiných svědivých stavů se doporučuje spíš to zmačknout, třít, tlačit, ne to klasické škrábání, protože vlastně byste svými vlastními nechty tam něco do toho mohli zanést. A ještě si neodpustím včelu. Kvosa včela, víte, že teda ty obsahují skutečně i jed, takže je logicky, že ta reakce tam nějaká teda bude, ne, že tam bude jenom malý vpich. A zase záleží, ten člověk je alergický nebo nealergický, takže ošetření přímo toho štípnutí může být přesně, jak jsme se říkali, octanový krém, ichtamolová pasta, jako v primitivním případě i ty obkládky. Pokud teda máte obavu, že by to mohlo být i něco jiného, to antihistaminikum u dětí třeba fenistyl, nebo co máte prostě doma, můžete dát jako takovou, jako řekněme, prevenci, ale jinak nemusíte být nějak poplašeni. Na druhou stranu, pokud víte, že jste alergický, tak tito lidé mají sebou pohotovostní balíček a vědí, co teda prostě mají pozřít. A jen čistě jako tak pragmaticky, valná většina těch antihistaminik, to jsou teda ty léky, co se užívají u alergie, tak se normálně užívá v dávkování jedna tableta denně. Pokud nějaká větší reakce nebo obava, než třeba budete volat pohotovost a tak dále, tak jde pozřít vlastně až 4 tablety naraz. Takže vlastně neplatí to pro všechny, když má někdo nějakou nízkou hmotnost, tak asi by to bylo hodně. Ale je to vlastně taková jakoby urgentní situace, než podniknete ten krok B teda. A když teda jdeme do takové oblasti, kde víme, že budou třeba komáři, že hrozí poštípání, používat repelenty. Tam to smysl má, protože proti tomuto hmyzu na ně to funguje, takže většinou se doporučuje teda mít i dlouhé rukávy, dlouhé kalhoty a vlastně si to jako nastříkat na ten oděv. A to tím spíš teda platí i pro eczematiky, protože většinou jsou to lihové roztoky, to by samozřejmě je pálilo. Takže tam ty repelenty smysl mají. Takže spíš na oděv používat a rada na závěr od dermatologa právě na poštípání.
První pomoc je skutečně klad z toho černého čaje. Pokud máte doma nějaký chladivý krém, jde použít i toto. Pokud ale už víte, že teda máte s tím nějaký problém a tak podobně, tak je doba vhodné mít teda tu pastu třeba s tím stříbrem, která je šikovná, a nebo rovnou i ten slabý kortikoid, asi toto. Nikdy neuděláte chybu, pokud třeba těch štípanců je více, máte obavy si vzít antihistaminika, je nedůležité říct, oni vás nespasí, takže nelze spoléhat jenom na to. Moc děkuji, to byla ode mě poslední otázka. Moc děkuji, že jsi přišla. Naschledanou. Naschledanou, hezké léto. A to bylo vše, milí posluchači. Děkuji, že jste byli s námi. Doufám, že naše rady a informace pomohou lépe se vyrovnat s těmito nepříjemnými situacemi, které mohou léto trochu zkomplikovat. Přeji vám klidné a radostné léto bez hmyzích nepříjemností. Těším se na vás zase za týden. Mějte krásné léto a nezapomínejte, že nemoc není bezmoc.